Takže čau lidi, vítám vás u tady toho videa. A dneska našetřil jsem si tady jednu bednu a jedna je tady. Jsou to ty malý, takže tady ještě je pak jedna za 2500 pohárů. A teda, tak já si tady otevřu ňu. Tak a jdem si rovnou zahrát teda duo. Jo, takže vezmeme si na to, já bych si necháme si bula a jdem na to. Mám ho, jestli jste si všimli, tak mám na 18. rangu, to jsem zapomněl říct, ale teda snažím se ho dát na 20. Tak tady jsme zničili už jednu bednu. Druhou. Zničíš jí? Asi jo. Tady je rosa. Aha, počkej, tady. Já tam jde na to. Já jsem to říkal, že tam bude rosa. Přímo jsem to věděl. Ale zdechne. Je to moc levá rosa. Je to tak, mám tady úplně. Úplně nemám zavět, ale musím se počkat, až se mi spawne. Hráč. To dělej, spavňuj se. No tak ty nás smetli dobře. Plus 7. Máme dvě bedny v sobě a zahrám si teda ještě jednu hru a já bych si rád zahrál z Jessie. Nebo si zahrál teda z Jessie a potom otevřeme ty Bravo Boxy. Máme Franko. Tak. První bedna. Tak tady jsem nějakou viděla a je tady. Jsem to rozbil. Dobrý. Jdem po někom, tady někdo není. Tady. Aha, tam jsou. Kde je ten berlí? Odkud je on? Ježiš, ten berlí fakt střílí po každý straně. Dostá, tady je. Tak, tady máme. Ten je asi dál. No tak ne. Sakra. No teď jsem byl nebezpečí. Ježiš. Oh no. Tak tady máš. Neměl jsi to dělat, Kolte. Bacha, šel je v tom křoví. A co říkám? To si dělá srandu. No, minus 1. A teda jdem si otevřít ty
ty bedny. Takže začneme tady. Tady ty bedny. A je tu Penny! Nám padla Penny! To si děláš srandu! To si děláš srandu, nám padla Penny! Lidi, tak to je teda... WTF! Tak to byla... Teď jsem se ale... Fuck. Další den. Berlí a něco. 8. Já mám fakt to štěstí. Poslední. Třicet, poko a berlí. Nám padla Penny, fakt. To fakt? Ten fakt. Ten je skutečný. Tak ještě si ji vyzkoušíme. Tak tu jsem fakt nečekal, že nám padne Penny. Jsme v Pem. Ta Penny má málo životů. To je blbý, ale to jsem vůbec nečekal. Na super rérku jsem měl 1% a padla mi. Konečně někdo mi padl. To je dobrá. Tak jsem si hodila. No fakt, ta je dobrá. A zničila mi to Tarose. Oh, no. Tak tady to bylo hodně, nebo? A ubírá hodně. Já se tady vezmu jenom. No. No, tak je tady tam, ne? Tak ať hodí asi tu ultinu, ne? Ježiš. No teď jsem dostal hodně bobu. No to asi prohrajem. No jo, to prohrajem. A druhý místo. Lidi, já jsem nečekal, že nám padne Penny. Jsem vůbec nečekal. Tak jo, tady to je konec videa. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like a odběr. A vedle toho i zvoneček. Tak čau! A Penny vás taky zdraví!